A jdeme rovnou vyhlašovat stříbrnou pozici. Na ní se umístil paraplavec David Kratochvíl. Davide, obrovská gratulace, ten potlesk patří jen a jen vám. Večer. Chtěl bych hlavně nejdřív moc poděkovat všem, kteří mě podporují, hlavně svým rodičům, protože jsou se mnou vlastně na bazénu každý trénink a nemají to lehký, běhají kolem bazénu a myslím si, že mají metrově víc naběháno než já naplaváno, protože jak tam běhají kolem těch rantlů, tak mají třeba 7 km za trénink, takže možná je přihlásíme na nějaký maraton a uvidíme. A samozřejmě chci poděkovat svýmu trenérovi, protože bez toho by to taky nešlo. Bez toho by určitě jsem neměl takový styl a vím, že to není 100%, on mi teda říká, že mám 10% styl pořád, takže tam je určitě co zlepšovat, ale chtěl bych poděkovat všem, kdo mě podporují a je to krásný stát tady.